versus Cat. A hra začíná. Dobrý, Kupe. Ta hra je nudná. A Kup mi nepůjčí balón. S mojí ránou si stejně nikdy neporadíš, Milly. No tak, Kupe, hoď ten míč sestře. Dobře, tohle možná i zvládneš. Dobrý hod. Páni, to je síla. Běž pro ten míč, synku. Ale ona... Kupe, přines, Kupe, odnes všechno, aby održel Kupsek. Jedna pitom, au! To snad není pravda, to je... Moje bota! Díky moc, Milly. Tady je. Táti! Strašná plešatá příšera, Kupe, úplně bez chlupu. uklidni se. Plešatá příšera, Co se je to děje? plešatá příšera. A kde máš pravou botu? Kde je ten míč? Je strašná nahá krysa z tesáky. Měla ďábelské oči. Milly, Dostalo jí to! to? Tati, podívej, co jsem našla. To je nejrostomilejší kočka na země, kouli. Tohle je kočka? Můžu si ji nechat, tati, prosím, můžu, prosím. Má obojek zlato, někomu určitě patří. Jo, myslím, že někomu skoro slepýmu. No, promiň, Milly, nemůžeme si ho nechat ji, nebo to... musíme najít majitele. Dobrá, když nenajdeme pána, nechaj si ho. Dík, tati. A tady je ten míček. Je! Vždyť ten míč mi podepsal celý noklivelský baseballový tým. Na to zapomeň, synku. Ale co můj míč? Musím ho najít. Moc dobře víš, že kdo zabloudí na zahradu staré paní Mansonové, je navždycky ztracen. A zrovna dneska na ní opravdu nemám náladu. Vydrž, kočičko. Vypadáš úžasně. Určitě máš hlad. No to je lepší. Vyrobil jsem tolik plakátů, že pokryjou celou čtvrť. Rozhodla jsem se, že kocourka pojmenuji pan Cat. Skvělý jméno. Moc se tady nezabydluj, pane Kete. Jdu najít tvýho páníčka. Můžeme ti s panem Catem pomoci. Jo. Super! Jedem, pane Cate. Tak. Konečně! Zbavíme se tý ošklivý plešatý krysy. Našli jste moji kočičku. Ha, no jasně. Je to smutný, moc smutný. Našli jste kočku? Můj pes má hlad. A ti spolkne najednou. Au, padej! Dík za návštěvu, pane. Au. Promiň, synku, ale asi si pana Keta necháme. Super! Díky, tati. Budu se o něho starat a budu ho krmit a koupat a odveším ho. Já si potřebuju špunty do uší. Ta kočka půjde z domu a hned. Podíváme se, komu patříš, pane Kete. To je divný oboje.
Jejda! Teda, ty tomu kocourovi dáváš na frak. Jak ti mohlo napadnout odpálit jeho obojek a kde si k tomu sehnal pyrotechniku? Říkal jsem ti, tati, vybuchlo to samo. Jo, tak ukliď ten nepořádek a pokus se nespůsobit další. Kete! No, horní pejsek. Co to tu máme? Rychle, pejsku. Ach jo, a můj míček pro štěstí je pryč. Tak tamhle schovává všechny věci. Pane Kete! To je bezvadný nápad! Zahrajeme si na výpravu! Jaj! Oh! Opatrně, pane Kete. Divoký zahradní trpaslík může být nebezpečný, když se lekne. Ale velký bratr, to je jinečí kapitola. Hustý kousky? Zloděj! Zloděj! Ahoj, milí, a koho pak tu tady máme, ha? Zdravím, paní Mansonová. Chtěla bych vás seznámit s panem Ketem. Pěkný, pěkný. Pan Ket je opravdu velmi roztomilý. Škoda, že to tež nemůžu říct o tvém bratrovi. Jedna horší než druhá. A když se spolčí, tak nemá člověk šanci. Tati! Kupe, co se děje? Ta kočka mě chce sejmout. Podívej, všechno si naplánovala, jsem mrtvej muž. Nebuď směšný. Pan Ket neumí kreslit. Je to přece kočka. To není kočka, to je vetřelec. Kupe, nejdřív uděláš kráter na zahradě, pak se vplížíš do zahrady paní Mansonové a teď tohle? Nečekal jsem, že ti to někdy řeknu, ale... Jdi do pokoje! Co myslíš, Bručoune? Možná by si Alois rád dneska užil trochu sluníčka. Ne, sem ne. Alois a pan Drbovou spolu nemluví. Možná by mohl navštívit pana Tománka. A... Pan Tománek je pryč? Už je kup vzhůru? Pan Brotiva ještě chrní. Doufám, že se pořádně zamyslel nad tím, co u... Paní Mansonová! Já otevřu. Milie! Tady si, pane Kete, kde zbyl tuláků? Váš mladistvý delikvent mi ukradl všechny zabavené hračky a navíc unesl pana Tománka. To by kup nikdy neudělal. Šla jsem mu po stopě. Ale vždyť jsou všechny levé. My ho vyčucháme, viď, Bručoune. Pane Tománku! Kde jste, Tománku? Tománku? Co? Co je? Kupe! Už tě máme, ty jeden! Kupe si... Co to... proč? Přísahám, já to nebyl. Kde jsou ty hračky, co si ukradl z kůlny? Co? Já jsem z vaší kůlny nic nevzal. Tománek? Je to zloděj hraček a únosce chudáka trpaslíka. To si vyřídíme později. Prochází jen bouřlivějším obdobím života. Tatínek tě dá brzy k adopci. Ty? Nevím, jak si to na mě ušil, ale...
Moje bota! Hraješ pěkně zvostra, mladej, co? Dobrá, jsem připravený na všechno. Budeš litovat, že mě ten šutrák minul. Může mi někdo pomoct vymotat se z toho? Kdokoliv? Noc zombí koček. Neviděl někdo můj sešit? Dneska musím odevzdat úkol. Co? Oh. Dej to sem! Celou noc jsem to vybarvoval! Ne, můj domácí úkol ne! Možná to nebyl úplně nejlepší nápad. Nekecám, Denisi. Od té doby, co máme tu kočku, je celý můj život vzhůru nohama. Lorne? Harvey? Co to děláte? Natáčíme nezávislý horor. Masakr na předměstí benzínovým křovinořezem. Chceme dát novou tvář současnému hororu. Jo, bude to naprosto dokonalý. Pošleme to šílenýmu hrobařovi. Určitě to zařadí do své televizní show. Co mi chceš říct? Nerozumím ti. Kdo je šílený hrobář? Šílený hrobář, co uvádí Hrad duchů, nejstrašidelnější show všech dob? Dávají to denně o půlnoci, nebo je to na vás moc pozdě, Mimina? Jestli se nebojíte, dívejte se dneska kanál 9 o půlnoci. My se nebojíme ničeho. Jo, kromě pavouků a tmy, staré manzonové, cukrkandlů, vlkodlaků starých tramvají, někdy trpaslíků a... Já se na to nemůžu dívat, Cooper. Denisi, když to dneska neuvidíme, Lorna a Harley řeknou, že se bojíme. Doufám, že diváci jsou připraveni na dnešní strašidelnou podívanou na kanálu 9. Je to jenom upoutávka. Má pravdu, musíme to vidět. Dnes večer můžete hlasovat pro nejstrašidelnější film. Bude to Invaze lidožravých zombí koček? Útok obřích pijavic? Jaj, Nebo vampíří hrůzné derby? ani jeden z nich, myslím, že mě volá maminka. Čau, Cooper. Čau, Denisi. Volejte 555 0100. No tak hlasujte. Musím vydržet. Musím vydržet. Za hovor zaplatíte 79 centů a můžete hlasovat kolikrát chcete. Volejte právě teď, vážení diváci. Na hlasování už máte jen pouhých 5 hodin. Až za 5 hodin. To bude 60 uprostřed noci. Táta mi to dovolí. Vstáváš do školy. Táta tě nenechá ponocovat kvůli hloupýmu filmu. Vážně? Uvidíme, co řekne, až použiju své magické přesvědčovací schopnosti. Ne, Ale je to po večerce. Ale- Ráno vstáváš do školy Ale- a z hororu míváš noční můry. Zapomněl jsem na něco? ne. Říkala jsem to. Všechny hlasy jsou sečteny. Dnešní strašidelnou podívanou vyhrává s obrovským náskokem více než 96 000 hlasů Invaze lidožravých zombí koček. Tebe řeknu. Co chceš za svoje mlčení? No, myslím, že bys mohl panu Ketovi měsíc čistit záchod a chci tvůj fanstation. Žádnej fan station. Figurku kapitána Blasteroida? 3 týdny čištění, 2 týdny. 2 týdny, 3 dny a 12 hodin, nebo začnu ječet. Platí. Dobrá, užij si z lesny. Pojď, pane Kete, je čas jít spát. Ah!
Zombie kočka, zombie kočka. Zombie kočka. Co? Kde? Co se děje? Tati! Neboj se, byl to jen film. Něco se mi zdálo. Dobrá, třeba to byl jenom větříček. Zombie kočka! Lorne, podej mi kameru, show začíná. Zombie kočka! Paráda. Máme novou hvězdu. Musím volat Denisovi. Denisi! Slyšíš mě, Denisi? Mám doma zombie kočku, je jako z toho hororu. Denisi? Jak mám poznat, že jsi to ty a ne naklonovaný kočičí zombie klon? Použij šifru. Velký vůz volá pizzožrouté, ozvi se. Jasný horor, co? Přepínám. Dej pokoj s Filmem! Viděl jsem jednoho zombie kocoura, ale asi je tu celá banda, přepínám. Na začátku je jeden, chodí po okolí a nakazí všechny kočky v sousedství, přepínám. Jo, už jsem mohl dostat k sestřině kočce. Končím. Kde je? Co? Tvá kočka. Spí tady se mnou. Dobrá, Číčo, tvá kostýmní hra skončila. Opovaž se ho vzbudit. Je zázrak, že vůbec dokázal usnout po tom, co se nechal dívat na horor. Byl tady celou noc? Jasně, že byl. Zombie kočka! No tak moment, to byl radši buď nemrtvá lidožravá kočičí příšera, nebo tě... Zachránce, kdo může! Zombie kočka! Zombie kočka! Zombie kočka! Zombie kočka! Denisi, není to jen jedna kočka, je jich celá armáda a jdou po mně. Kupe, víš přece, co máš dělat. Existuje jediný způsob, jak zničit zombie, jako ve filmu. Protnout jeho černé srdce dřevěným půlem, nebo mu vycpat hubu česnekem, potom mu vybouchne hlava. Vrať se do pekla, ty bezduchá kočičí příšero! Sežer ten šesnek, příšero! Ty ses na ten horor díval, že je to tak? Kamže jsem to volal? 96 840krát? Kolikže stojí minuta? Kup! Já otevřu! Čau, Denisi, co to? Hele, to je sám kočičí zombie boy. O co jim jde? Tvůj včerejší výkon byl fantastický, lepší než samotný film. Co? Tak se podívej. Zombie kočka! Zombie kočka! Já tu kočku roztrhnu jako hada. Kupe, co jsi v noci provedl panu Ketovi? Je celý zaprášený. Máš pravdu, Milly. Ket je zaprášený. A co ho vykoupat? Dobrý nápad, Kupe. Tohle ti udělá moc dobře, pane Kete.
A prej, kdo je tady strašpitel? Na českém znění spolupracovali Radmila Brošková, Michal Kraus, Alena Kiralová, Alice Kavková, Viktor Blanaš, Daniela Choděrová a Daniel Walter. Pro Jetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2009.